prší, prší. Na nový rok se nám tady pěkně rozechcelo. Na nový rok pořádný chcanec. Máme 10 hodin ráno, takže musím jít cvičit, samozřejmě. Nehledně na to mi začala trošku dietka, takže už hubneme každý den jeden pound, což znamená půl kila. Ale na začátku to jde rychle, protože to je prostě na začátku. Pak se to zastaví a pak to musíte celý změnit, blablabla, to vám nebudu teď zatěžovat. Každopádně, dneska nám tady bude až do takových dvou odpoledne pršet na nový rok. Což na druhou stranu mě osobně nějak nevadí, ničím mě to nezastavuje. Nadopovaný jsme vitamínama a proteinama. Cestovali do fitnessa i v tomhle tom hrozném dešti. Jdeme udělat rychlý kardio a pak se rychle najíme čistýho jídla bez tuku, pokud možno bez carbs, takže to vypadá spíš jenom na maso kuřecí, to bude asi samostatný, a potom za 2 hodiny potom si dáme třeba trošku něco většího, což znamená kus nebo kousek bramborového salátu. A to dáme zase s dalším masem, a to bude asi s tuňákem. A potom uvidíme, jak jsme na tom s prací, a dáme zase kuřecí, asi samostatný. A takhle ta váha pomalu půjde dolů, a až tělu dojde u carbs, tak začneš žrát tuky a my se vycucneme a budeme na tom dobře, ale bude to mi hlad jako prase. Takže to není pro všechny. No každopádně vypadá to, že fitko i zase přes ten déšť se zaplňuje. Já jsem jenom měl strach teď, co jsem jel, protože jak víte, to auto je malinko nižší, není snížený, je malinko nižší, ale má vepředu ten windsplitter. A pamatuju si, co se stalo Dímovi, jak projel tady tu u fitka tu kaluš rychle, jak jsem mu urval celý předek. Já vím, že mu to měl teda hodně levně udělaný na tom Volkswagenu, to byla taková sračkoidní práce. To bylo opravdu jako, že se rozpadla hračka. Já to mám teda opravdu pevnej, silný a široký karbon, asi na 12 šroubech, což jste viděli, když jsem to skládal na těch jiných videích. Ale přesto se bojím ty kaluše projíždět, protože ten předek, ten spoiler, ten opravdu může ta voda utrhnout. To byste se divili, jak rychle a snadno ta voda utrhne ten spodek. Takže i přesto, že jsem se teda trošku jel rychlejc, tak jsem se bál těch prohybů právě na tu vodu. To se stává, bohužel. A já zkusím teda vzít GoPro do posilovny, podívám se, jaká je situace, a zkusím tam něco natočit tak, aby to nikoho neotravovalo. A pak zase po kardiu vyrážíme rychlovka do práce a budeme pokračovat v natáčení. Takže jdeme dál. Dneska je prvního. Všechno nejlepší do nového roku. Mějte se všichni rádi a tak dále. To víte, to neustále opakujeme prostě. Hlavně pozitivum. A hlavně se zbavte těch debilů, který v životě nepotřebujete. Takže jdeme na to. Tak, hodina za náma, máme to za sebou a teď hurá do práce. Hodně starých lidí,
Ale pro starý lidi to nedělá rozdíly, ty prostě jdou makat. Tak jo. A druhej workout je odpoledne asi ve 4 s Rajesem. Dvakrát denně o prázdninách, jo, to je to, co dělám. Takže jdeme na to. Tak přátelé, dorazili jsme do práce. Takže jdeme makat, makatí makat. Umakat se, zamakat. Jdeme na to. Pořád chčije. Neustále pořád chčije. Jdeme se pívat, jestli tam je Sophie, jestli na nás čeká naše Číča. A jo, vidím ji na gauči. Vidím, že na nás čeká. Sophie! Sophie je tam zabalená, kouká ven, to jí hrozně baví. Tak, jsem si myslí, jestli tady vůbec někdo by, aby tady nebyl poplašňák. Ha? Sophie! Sophie, where are you? Hello, Sophie, come here. Come here, Sophie. Hello, how are you? Mhm, kiri, kiri, kiri. Čekáš tady na mě, viď? No, tak se pěkně rozval. Firemní čičina naše tohle. Přišla z ulice, firma si ji vzala k sobě. Tenkrát měla ještě dvě koťata, ale ty bohužel někde se ztratila a nepřežili. Protože firma si je nevzala. Mohla si vzít jenom tuhle tu čičinu, tu maminu. Hrozně hodná, trošku nám tady stloustla, pojďte se na ty tučky tady dole. Ale je hrozně cute. Diana má vodní škrábanec na ruce ještě. Ale je hrozně chytrá, je hrozně přítulná a taky ví, co nechce. Viď? Sophie ví, co dělá. Sophie ví, co dělá a taky ví, co nechce a co nemá ráda. Takže třeba zvedání za břicho a tak dále. To nemá ráda. Vůbec jako zvedání celkově nemá ráda, ale u některých to strpí, viď? Viď ty. Hrozně cute. No. Tak jo. Jsi hrostomilá, ale my musíme se věnovat práci. Tak se podíváme, jak to tady vypadá. A mám hrozný hlad, protože jsem cvičil na lačný žloudek, teda měl jsem jenom protein, ale to se nepočítá, protože to je jenom čistě jenom voda a nic jiného. Takže po takovém cvičení se člověk musí pořádně najíst. Tak, vypadá, že tady všechno hotový, takže to jdeme dát do kopy. A co ty? Ty potřebuješ nažrat, viď? Ty potřebuješ nažrat, já vím, viď? No, potřebuješ jídlo? Máš hlad, viď? No, prosím tě, prosím tě. Tak jo, pojď. Sophie, food, come on, food. Come on, come on, food. Hungry? Are you hungry? Come on. Sophie, come on. Come here. Pojď, já ti dám jídlo, pojď. Tak. Tak. Tady má snědenou misku. Ona, když je tady sama, nikdo sem nechodí, tak buď to jí, a ona má tam granule ještě. Koukám, že má pěkně vyžraný, měla hlad. Ale tady to dostává většinou dvakrát denně, ale když tady nikdo není, tak jednou denně, jenom po ránu. Tak jo, holka. To vypadá, že to je bílé kuřecí maso Florentine se zeleninou. Garden greens. Takže holka by měla dobrý papu, viď? No, už se těšíš, já vím. Já se těším taky. Tady to naloupeme do to. I know. Tak jdeme na to, pojď. Pojď holka. Nacpeme si pupek. Tak, dej si. A
teď je čas na mě. Ale musíme si přinést hromady věcí z auta. Tak jdeme na to. Věci na převlíknutí. Okamžitě máme pití ještě, jsem taky zapomněl. Hop. Tak. Teďka žrádlo. Žrádlo. Jedno, druhý. A zbytek vememe později. Tak, pojď. Ups. Ale hnusně prší. Safi, ty už jsi skončila, ty už to dožrala. Tam jsem to zase. Ty už to dožrala, Safi. Ještě nějaká rychlá, čověče. Buď to se zrovna nažrala granulí. No, to se žere za chvíli zase. Tak jo. Jak dopadly další rendery? Nebo koukneme situaci. Tady vždycky nemůžu najít světlo. Jeden. Druhý. Tak se ukáž. Tady to je hotový. Máme to je hotový. Hrám, že tady to bude hotový taky. Hop. Jo. Tak to jdeme dát dokupy. Ale nejdřív se jdu nažrat. Moje první jídlo. V kolik? V 11 hodin. 1.1.21. Hurá. No, pro ty, co zajímá, co tady je, tak já sním teď jenom půlku bramborového salátu a dám si k tomu tady tu věc. A můžete hádat, co to je? Ale já vám to rovnou povím. Údajně by to měly být listy z vína, vínový listy a uvnitř je maso. Maso si tam můžete dát, jaký chcete, a já myslím, že v tomto případě si myslím, že to bude mletej pork. Mám takový dojem. Podle toho, jak to chutnalo. Já bych tam samozřejmě dával asi mletý hovězí nebo mletej chicken. Ale nevím, jak by to dopadlo v těch listech. Každopádně je to moc dobrý. Křupe to a je to dobrý. No a tady jenom půlka salátu, možná míň ještě, možná dám čtvrtku a zbytek s ním potom, tady s tím premium chicken, který v sobě skoro nic nemá, jenom protein. A pak tady mám tu nějaká. Tu vodu veškerou z toho vylejvám, sůl dávám pryč a jim vysloveně jenom to maso, jenom to musím smíchat s něčím vlhkým, protože to je suchý jako svině. Tak abych se neudávil. No, takže. A snad není možný tahle ta holka tady. Co já s ní budu dělat, viď, Safi? Co já s tebou budu dělat, Safi? No. Vypadá to, že už je po dešti. Sice ještě trošku to krápe, ale už to vypadá, že to bude dobrý. Takže teď jdeme domů a jdeme si dát druhé kardio. Kardio znamená převážně břicháče, spalovat hlavně věci okolo pasu. Thank you.
přátelé, zkusím s váma trošku pokecat po cestě domů. Akorát začíná trošku zase pršet, nevím, jaký rámus to udělá do mikráku. A tohle auto je extrémně hlasitý, hlavně i vevnitř. Takže nevím, jestli mě vůbec uslyšíte, jestli to použiju. Pokud se mi to bude zdát dobrý, i tak to tam dám, ale budu se snažit řadit na vyšší rychlosti, aby motor byl stišený. A snad mě uslyšíte dobře. A zkusím taky trošku řvát, aby se to všechno nahrálo. Ale pojďme, než jdu domů, si jen tak rychle shrnout ten rok 2020, protože dneska máme pořád prvního, tak o tom můžeme ještě stále mluvit. Je to takový aktuální, ale pro převážně lidi, všechny, většinu, pro některé by to možná bylo i horší, to bylo nejhorší rok, jaký kdy mohli zažít. A to zhruba platí obecně pro všechny lidi, protože tenkrát, když v lednu nám začal ten virus a v únoru začínali tady všechno pozavírat, takže to vlastně afektovalo všechny lidi, že jo. A všechno šlo jako pomalu do prdele, všechno odcházelo, všichni začali být frustrovaný, ztrácet práci, obrovská nezaměstnanost, docházely peníze a všechno šlo do hajzlu. Takový byl rok 2020, ale takhle tak přemýšlet, že virus nebyl, nemůžeme, protože prostě byl a prostě na nás nějaký Číňani hodili biologickou zbraň, tak se nám to tady celý posralo v celém světě. A mám takový pocit, že Číňani si chtěli vyčistit svůj vlastní lid a trošku se jim to vymklo z rukou a rozšířilo se to do celého světa, takže nás totálně tady taky jakoby biologicky napadli. Ale povídat si můžeme, co chceme, je to prostě názor jenom mnoha lidí a jsou to všechno jenom takový. Můžeme se dohadovat a hádat o spoustu věcech, proč se to stalo, je to tak, je to tady, bylo to tady, možná to tady ještě pořád je, asi je. Ale musíme teď s tím žít a musíme se s tím vyrovnat a jdeme dál. Takže asi my osobně, lidi, co sedíme doma na svých gaučích, s tím nic neuděláme, protože o tohle se musí postarat asi někdo jiný, někdo další. A vy, co podporujete vakcíny a tak dále, pokud chcete, běžte, s radostí si tu vakcínu píchněte a bude se třeba cítit dobře, nic vám nebude a už nedostanete tenhle ten virus. Každopádně vám to hodně přeju a určitě to udělejte. Jestli já jsem zastánce vakcín a tak dále, já vás bohužel zklamu. Já nemám rád osobně, jak už moc dobře víte, injekce. Ale jasně, tak nebudu přece ohrožovat ostatní lidi jen kvůli tomu, že nemám rád injekce. No, právě že budu. Takže se všem omlouvám, ale já si rozhodně nic vakcíny žádný píchat nebudu a já si ani očkování žádný nedělám. Nic takového a já pokud doktorovi musím, tak jako i když musím, tak tam prostě nejdu. Já nejsem člověk, který prostě chce jít doktorovi, který chce sedět v čekárně na doktora a prostě já ty nemocnice, doktory vůbec nemám rád, nechci tam chodit, i když tam teda s Kristýnou občas musíme zajít, tak já osobně od nich převážně nic nechci, nic od nic brát nechci, žádný prášky nechci, žádný chemikálie, ty drogy jejich a tak dále, to prostě nechci do sebe dávat. Pokud samozřejmě by došlo na něco akutně vážného, to znamená něco, co potřebuje silný antibiotika, třeba jako infekce nebo tak, tak jako pokud je to ohrožuje život, samozřejmě pokud umírám, protože ta infekce je tak silná a všechno jde tak do prdele, tak samozřejmě půjdu doktorovi a nasadím mi nějaký antibiotika a budu sem se zahojit. Ale pokud je to nějaký virusy, chřipky, teplota a tak dále, všechno, co, s čím se potkáváme jakoby klasicky, možná tak jednou ročně, i když já teda moc často ne, tak to vůbec jako všechno je přírodní cestou. Prostě já jsem takový člověk, že prostě tam nejdu, tomu doktorovi žádný prášky brát nebudu a žádný prášky ani kupovat v obchodě nebudu, ani kapky a tak dále, protože prostě nechci. Jo. Mně pomáhá převážně všechno to, co si tady sám dávám, sám si beru a mě to vyhovuje a mě to pomáhá, jo. Proč by se moje tělo mělo zvyklat na něco, co opravdu jako není tak akutní, aby do mě cpaly nějaký drogy. Já prostě žiju na čaj, med, ocet, ale jablečnej mošt, nebo jak tam říkají, jablečnej ocet a česnek. A ginger, což znamená
a na tomhle já pořád dokola žiju. Prostě když si mě něco leze, něco do mě jde a cítím to, že to prostě to přichází, nebo je mi blbě, nebo tak, což teda se mi moc neděje, protože já do sebe dávám hrozně moc suplementů, jako vitamínů a podporu těle těch aminokyselin a proteinů a dalších věcí, další, tak jako mě se moc tyhle ty nemoci nestávají, mě se docela naštěstí vyhýbá, ale na co trpím od té doby, co jsem v Americe, tak trpím na alergie, protože od té doby, co jsem v Americe, ten pil, ten polen, který tady je z těch šišek, ten ve mně vybudoval jakoby alergický reakce, který já jsem v minulosti neměl a tím vlastně celý rozesral můj takový systém, že pak způsobuje i to, že když pak sníte nějaký ovoce, tak to tělo si pořád myslí, že to ovoce je taky polen a reaguje na to ovoce nějakou alergickou reakcí. Jo? A to třeba, že vám zčervenají rty, okoloret, nebo vás lechtá v puse, nebo vás lechtá v krku a podobně. Takže takhle mi Amerika posrala nějaký alergeny v těle a nevím co. A prostě tohle to jediný mě trápí, že prostě jednou na jaře, když rostou ty šišky a je všechno žlutý, pokrytý, protože tady to je teda Emega, tyhle ty Georgie, je to teda kurva skurvený, tak trpím jenom na ty alergie, no. Ale tak v tu chvíli, co já můžu jediný dělat, je asi brát kapky do očí na tu alergii a nebo do nosu, že jo, si stříkat. No nic, odbíhám zase ke mně, 2020, takže virus byla jedna věc, problém bílý versus černý druhá věc, takže to ale rychle zmizelo virusem, takže nejdřív udělali černoši obrovský halo, protože umřel černoch, což se děje asi 1000x za den, stejně jako 1000x za den umře bílej a 1000x za den umře Hispanic, Mexičan nebo kdokoliv jiný na světě, v Africe další a v Brazílii další a v Japonsku a všichni všude umírají tisíce a tisíce lidí neustále dokola, akorát, že tady v Americe si to hrozně rádi rozdělujou. Rozdělujou na bílý a černý kvůli té posrané historii, že předtím byli otroci, což samozřejmě je špatný, nemělo se to dít, ale dělo se to, bohužel. Ale podívejte se, už je to kolik let, ty vado. Nevím, kolik je to, 80 let, víc, 100 let, nevím, jak dlouho už ty černoši nejsou, to otroství už tady prostě není. A pořád to neustále vyvolává jako těž těm černochům bílý, pořád něco dlužej. A já když jsem mluvil s černochem, kamarádem, který ho mám hrozně rád, tak ten mi říkal, že prostě ano, bílý nám to dlužej. A já mu říkám, ale já ti nic nedlužím. A on říká, no ty ne, ale bílý nám to dlužej. A já říkám, tak tomu nerozumím. Buď to chceš od všech bílejch, anebo to nechtěj vůbec. No, je to takový celý, takový zamotaný, jako tak od toho, teda jako od politiku, nebo nevím, od čeho, governmentu asi, že jo, chce prostě nějaký odškodný, nebo já vůbec nechápu. Ale tak je, buď to ti ty bílí vaděj, nebo ti nevaděj, jo, tak jako já jsem tam nebyl v té době, tak a ty všichni lidi, co byli tenkrát, dělali to otroctví a tak dále, tak ty už jsou mrtví, že jo. What the fuck, tady jsou lidi na silnici, ty vole. Tady se procházejí po silnicích na... No, to je jedno. Takže, já nevím, podle mě to byl velký ošklivý zmatek, který prostě nadešel, černoši to využili, všechno tady posrali, rozkopali, rozbili, ukázali svoji zlost a všechno, přišel virus, Čína to, no celá Čína přišla včas, přišel virus, všechno to jakoby odklidil, sklidil a přesunul úplně někam jinam to téma. A teď se v podstatě řeší už jenom ten virus, už dlouhodobě, že jo. No a vláda nám tady dává prachy, $1,200 na osobu, nám dala jeden šek, pak nám dá druhý šek, což bude teďka, už se asi zřejmě posílaj, dalších $1,200 na jednu osobu. Takže na dvě osoby 2400 a tak dále, samozřejmě to se odvíjí od toho, kolik vyděláváte. Podle toho stane, pokud vyděláváte pod nějakých, myslím, že tam bylo napsaný kolik, pod 70 tisíc, tak dostanete jakoby plnou tu částku, to znamená 1200 na osobu. Na dítě dostáváte $500. A já doufám, že se užíváte tohleto video s tímhle autem, protože já věřím tomu, že to tam bude hrozně hučet. A
ale snažím se řvát. Snažím se řvát, aby to nebylo nějak extra slyšet, no, zkouším to. Přidám trošku. No, je teda pěkně tma, je za černino, máme asi 3 hodiny odpoledne, 3.22. A jak tady je deštivo, totálně za černino, tak si myslím, že už je snad 7 večer, 8 večer. A nic. Takže já už jsem za chvíli doma, ještě chvilku a budu tam. Každopádně ten rok 2020 byl i z osobních stránek docela dost divnej a musím si dávat na pár věcí pozor, protože něco tady nedává smysl a s tím se budu muset vypořádat. A jinak pokračujeme dál, tak jak jsme začali ten rok, s tím, že převážně lidi, kteří pracují doma nebo v kancelářích, tak ty ten virus moc jakoby nejsou ovlivňovány ním, protože pracují doma, sedí doma, jsou u počítače a tak dále. Horší jsou ty lidi, kteří musí chodit ven, pracovat venku, ale nikdo vás ven nepouští, práce není, takže vy jste na tom asi nejhůř. Věřím, že asi hodně postižený jsou lidi, kteří pracovali na barech a v hospodách a v restauracích. Já věřím, že tam to je mega krize, takže museli asi hledat nějaké jiné alternativy. Ale my, jako převážně 3D grafici a programátoři a tak dále, jsme doma, takže my tu práci jako vzdáleně neustále máme. Pokud děláte administrativní věci jako stránky, tak samozřejmě taky pracujete z domu a nikam chodit nemusíte a ten biznis jako dál normálně funguje. Jinak tady v Americe, Janka se teda věnuje tomu víc, že čte různý články, já nečtu vůbec nic. Já to všechno beru podle toho, jak to tady vidím, popřípadě slyším okolo mě, jak se chovají lidi, co mi říkají lidi a jak to tady vypadá. A já musím říct, že posilovny jsou plný, občas tam nějaký lidi nesou roušky v té posilovně. Já osobně říkám, že to jsou docela blázni, protože já kdybych vzal roušku a začal cvičit, tak normálně tam omdlím, protože kyslík mi dojde jako zhruba po 2 cvičeních. A vy samozřejmě, co se toho bojíte a prostě neschvalujete tohleto, tak zůstaňte doma. Dělejte si kliky doma, dřepy doma, roztahujte se doma, dělejte si všechno doma, že jo? Ale my ostatní to prostě chceme chodit mezi lidi a cvičit, prostě o tom to je. No. A pak tady pozdravíte souseda, máváte na něj a on nemává na vás. No. A pak ho někde vidíte zítra, on na vás mává a tak vy nemáváte na něj. Taková pomsta. A teď koukám, jak po těch Vánocích tady vyházeli všechny ty stromky v našem neighborhoodu. A tamhle odpadkáč, jelikož se o svátcích asi nepracuje nebo neodváží bordel, tak ty vole, se to nahromadilo jako komplet mega. Já to pak vyfotím, až pojedu do posilovny a dám to na Instagram. Protože když nefunguje odpadkáč, tak se hází všechno před něj, že jo? A tam se to tam mega hromadí teďka. Vlastně parádní super věc. No, takže 2020, je to za náma. Hoďte to za hlavu, na všechno se už vykašlete, nemyslete na to, co bylo. Napište si góly k tomu, plány, nějaký to předurčení do nového roku a prostě to jenom na papíře odškrtávejte, splňujte si to a jděte do toho. To, co bylo, už dávno není, no tak nic. A odškrtávejte, posílejte to pryč normálně a následujte nové plány, novou budoucnost, další rok a buďme pozitivní, hlavně zůstaňme pozitivní. Ale jenom pozitivní na ty lidi, kteří vám neserou na hlavu, takže na to pozor, jo? Mějte oči otevřený, dávejte pozor, co se kolem vás děje a používejte svůj rozum, svoji hlavu a dělejte jenom to, co si myslíte, že vy uznáváte, že to, co vám dělá dobře, to, co vám přinese nějaký pozitiva a vykašlete se na nějaké souzení jiných lidí, kritiku jiných lidí a tak dále. Dělejte jenom to, co vy chcete, to, jak vy se cítíte dobře. Oblíkejte si to, co vy chcete, neposlouchejte žádný jiný debily kolem vás, kupujte si, co chcete, utrácejte za, co chcete a je to jenom vaše věc, vaše peníze, váš život, žijete jenom jednou. Takže dělejte to, co vám dělá dobře a pokračujte v tom a hlavně buďte na sebe hodný a všechno se vám bude dařit. Takže s pozitivem do nového roku.
Čau.